já jsem objevila jeden, teď tady je hřbitov, byl tam pomník a já vám řeknu ten text, byly tam jakoby jména lidí a tak, a bylo tam napsáno, že to jsou lidé, kteří umřeli ve Westminsteru, což je část Londýna, parlament, okolí, prostě srdce Londýna, při nepřátelském incidentu v letech 1939 až 45. Já jsem si to četla asi pětkrát a říkala jsem, nic jiného tam nebylo napsané. Já jsem řekla, jak nepřátelském incidentu, jako v enemy acts, nebo tak nějak to bylo. Myslím, že se dá odhadnout, kdo ten byl jaksi původce nepřátelského incidentu, a při kterém zemřeli lidé v Londýně v roce 1939 až 45. Nebyl to někdo, kdo bombardoval Londýn? Nějaká země, kterou teďko se bojí, skrz ní se bojí britské letouny letět, když vezou zbraně na Ukrajinu, nebo tak nějak. Takže teď už se bojíme i říct, kdo byl agresor během let 1939 až 45 v Evropě. Wow.